Ahoj přátelé, tak tady zase máme neděli a je čas na recept. Dneska to teda bude v takovém odlehčenějším módu. Připravila jsem si pro vás návod, jak si udělat sendviče s výbornou brinzovou pomazánkou. Je to rychlé, můžete se dát ke snídani, k lehčímu obědu, k večeři, ke svačině, kdo svačíte a tak dále. Jako vždycky v popisku bude recept v češtině a v angličtině. Na YouTube budou pak anglické titulky. A tak si užijte neděli v rámci možností krásnou. A těším se na vás, další vydání už bude o Vánocích. Tak ahoj! I cannot fight this feeling anymore. Feels like I've been blown away. I'm pushing out. We're not running round in circles anymore. Feels like I've been blown away.